Dneska si zahrajeme GeoGuessr v GTA San Andreas. Zjistíme, jestli opravdu známe tohle město líp než naše vlastní ulice. Jsi na to ready? Ne, ale dobře. Já věřím, že známe tohle město líp než... Okej... Jakoby tohle je těžká lokace na začátek. Já ale jako vím, kde to je. Vím. Já taky přibližně vím. Ale já si myslím, že tady, to je tahle vesnice. Torino, Misana. Počkej, ale která... Moment. Tohle je tady. A jsem... Aha, tak já stral úplně vedle. Jsem stral ty. Já nevidím... Ty vidíš mě. Ty jsi to nestih. To bylo 30 sekund. Ty jsi to nestih, Rady. To bylo 30 sekund. Možná bychom to měli dát na minutu. Hele, první kolo je prostě trošku svěždější. Vybral si hezkou stránku, ti říkám. Funguje. Kolo číslo jedna, Rady. Kolo číslo jedna. Jo. Tak jo, tohle je těžká lokace, ale podle mě tady jedeš, když máš misi s Katalínou. No to je ta mise, první závod mám pocit, nebo? Já si myslím, že jo. Ale, ty krásu, tohle je těžký. Co tam jde? Ježíš, proč je tak rozbitý to Street View? Jo, ale já tady o tom v dálce... mluvím. Já tady v dálce vidím... Piero. Jo, mám to. Mám to, 4 vteřiny, jo? Macha. Já tak vím, že to je špatně. Jsem tam, ty no, krásu, jak ty jsi úplně vedle. Úplně vedle. Ale já jsem netušil ani, kde to je. Víš, podle čeho jsem to pak našel? No. Tam to je jediný místo, kde jsou podle mě dva mosty, který se kříží přes sebe. Jo, vidíš, jo, true. A já jsem popojel a viděl jsem v dálce San Fierro a myslel jsem si, že to je tahle lokace, zoomnul jsem si a viděl jsem přímo ty dva křížící se mosty, tak jsem to prostě dal. OK, první kolo vedu, jakože královsky vedu. Co druhý kolo? Jasně. Las Venturas, to jako víme. Las Venturas. A je to tvůj baráček, ne? Las Venturas. Jo, ne, to není za nemocnicí. Jenom uvažuji, kde jsou ty konťáky. Jo, to musí být tady, anebo tady ještě. Tady by to mohlo být. Já jsem, klikl jsem nebo jsem neklikl? Ty krásně, jsi blízko, 3700 jsi blíž, tak já jsem úplně špatně. Ale já... Jo, to byly jiný kontejnery. No já jsem na tohle ani neklikal, jakoby. Já bych ti řekl pravdu, já jsem klikal na to, kde to je, ano. Jo, ne, dobře, Rady. Klikal, jako klikal jsem na ne, ne, to, hele, klikal jsi někam jinam, já to beru prostě, tohle kole si mě porazil, jo? Tohle kole si mě prostě porazil. Hele, co tahle lokace? Tohle bude zase nějaká vesnická, jo. Tohle je prostě krásný orientační bod. Ten talíř, skrz který si můžeme říct, kde to je, protože talíř je, takže ta cesta. Jo, 12 metrů. Ty už to máš? 12 metrů? Jo. Ty talíř vody. Moment. Jo, no to je přes řeku, takže to je tady, jsme u, jo, bum. Ty krásně, jsi dal na 5000 bodů. Já jsem 24 metrů. Dal si to naprosto perfektně, Rady. Musím složit samozřejmě poklonu. Byl jsi blíž. Byl jsi rozhodně blíž. Kolo číslo 4. Jasný. Moje oblíbená vesnice. Jaká křižovatka to je? Musíš najít přímo ten baráček prostě. Já jsem tady v té zatáčce. Podle mě tady. Bum. Třeba 6 metrů. 140. 4 metry, Rady. Jo, já jsem na té druhý. A to byla jiná zatáčka, Rady. Jiná zatáčka, no. To byla jiná zatáčka, jako mě taky to byla. Mě zbuštoval ten malý baráček, víš, že jsem si myslel. Jo. Taky... Jako taky to byla zatáčka, Ježiš. Ale musím říct, že to je jiná zatáčka. Jiná Ježiš. Zatáčka. Kolo číslo 5. Tohle vypadá jako vjezd do tunelu. Což, jako, víme. Když se ten motorest tady. Ale... Jako kdybych řekl, že vím na první dobrou,
kde přesně to je, tak bych chtěl hal. Já si teďka vůbec nevybavuju, že tohle je ve hře, kámo, abych ti řekl pravdu. Jako, proto říkám, kdybych ti řekl, že přesně na první dobrou vím, kde je tady ten vjezd do tunelu. Las Venturas, jo. Tak bych chtěl hal, ale je to tunel, který... Čekej, jo, půjdem podle tohodle. Tady to míří sem, takže musí být... Kde je tady ten vjezd do tunelu? Jo, tady je ten vjezd do tunelu. Našel jsi ho, jo? No jasně, našel. Ten motorest je hrozně cool, to se mi strašně líbí. Jace. Ale jako tady po té silnici jsem teda tolikrát asi nejel. Jo, já už vím, kudy to vede, jasný. Já jsem asi úplně, ale úplně slepý. Já už vím. Jsem 37 metrů, nedostal jsem jako polej počet. Jsem úplně slepý, já jsem... Jo, tady to je. To je tady ten, tam se prolítávalo s Hydrou, nebo s Dodem. Jsme dělali nějaký video. Jo. Takovýho toho skill testu, nebo ne skill testu, prostě jak stuntovýho videa, kde tam někdo prolítával. No a když se teda podíváme na výsledek, tak rady, tohle je drtivá porážka pro tebe. Já bych dal ještě GTA 5, prosím, jo? Nebo chceš dát GTA 5? Já dám GTA 5. Takže, official maps... Red Dead, co Red Dead? Jo, to asi to není potřeba, ale děkuju samozřejmě, jako... No, tak tady máme oba dvě nahráno třeba tak, ty vlastně myslím 2000 hodin. Jo, já si myslím, že tady tu mapu bychom mohli dát oba dva hezky. Jakože, myslím si, že v nějaký moment jsme na tom nahráli víc hodin, než jako na San Andreasku, to ale tak ten cool. Street View je dobrý jak svině. Kam, to je lepší Street View než v reálu, jak to prostě udělali? No, jako když bych ti řekl, že jakože na první dobrou bych to ty dokázal kliknout, bych ti lhal, ale já mám problém se orientovat jako lokačně na té mapě. Taky strašně, je to jako, nejsem na to zvyklý. Myslím, že moře je tam tím směrem a my se na jednu stranu koukáme na město, což je sem, takže my bychom měli být někde tady. A ono hlavně ta mapa je tak kvalitní jako... No ta mapa není právě tak detailní na to, abys prostě to jako viděl, že jo? Že fakt jako musíš vědět, kde to je, jinak máš smůlu. No. Hele, zaklik jsem to. Já si myslím, že to mělo být tady někde. Hele, já to dám... Ne! Chtěl jsem překliknout. Aha, ale dobrý. Dobrý. Tak jsem v pohodě. Jo, tak to jsme oba dva dost blízko, 91 metrů, ale to vůbec není kvalitní, ta Street View, ta Street View je, ale ta mapa z vrchu, no. Ta není zase tak fresh. Je kolo taková trošičku rozbitá, no. Kolo číslo 2, jasně. Je, tak to jasný. OK, tady jsme měli sjezdovku, že jo? Nebo ne? Ne. Tady mu něco dál bylo. Něco dál, prostě my to všechno známe z roleplaye jenom. Tuším. Ty vrty jsou tady v té části někde, si myslím. Já dám ten přesný vrt a úplně mi to jako... Ty víš, kde je ten přesný vrt? No hledám ho, je to jako najít na té low-res mapě, to najít je trošičku jako problémek, samozřejmě. Třeba tady, no. Taky. Tak kolik? Aj, seš blíž. Já jsem 381 metrů, ono to bylo víc tady tím směrem. Jo. No, Rady, zatím vedeš v GTA 5. Kolo číslo 3, tak pojď. To je taky jasný. OK. Jasný, OK. No, to je tahle ulice. Ale kde je tady ten vnitroblok? Ne, to není tohle ulice. To je, ty víš, kde to je přesně? Je to Burger Shot, jak tam jedeš s Jimmym a je tam taková ta dlouhý šase. Tak já cítím, že dostanu výklep. Já cítím, že tady v té mapě... No já to nemůžu najít jako na mapě, jakož já úplně jsem confused jako... Tohle je podle mě tahle budova. Ježišmarja. Spuští Boulevard. Ne, ještě víš. Musí být někde tady, si myslím. Protože tady už... Ne. Tak já... Ježiši, tak já jsem to dal fakt... Nepřes... Tak já jsem úplně špatně.
Já jsem... Kde jsi? 1900, já jsem úplně ve špatný lokaci. Já jsem myslel, že koukám na takovej ten barák, ve kterém máme ty byty, jako v klasickém onlineu. Ne, ty jsi mohl vyjet nahoru, ono ti to zbullshitovat, že jsi měl vyjet nahoru. Jo, já jsem, no tak já jsem byl zbullshitovaný. Nevadí, nevadí, kolo číslo 4. Rady mě totálně dosekává v tenhle moment, totálně. No. Teď jsme to víš, ne, teďka jsme na to před chvíli koukali, teďka jsme tam byli. Tady? Jo, jako my jsme zase v té industriální části. Jo, já si... Já doufám, že to nehodím na špatnou stranu teda. Jak ale... se znám. Tam se bude ta fabrika. Hele, já to šoupnu sem. Já to šoupnu sem. Jo, a to bylo celkem dobrý. 194 metrů. Jak jsem daleko? 194 metrů. Já jsem dal k té fabrice, jsem to měl dát vlastně na tu hlavní. Já jsem to dal samozřejmě na úplně jinou stranu. Jo, ty jsi dal v ulici vedle, v oblok vedle. No. Mám ještě šanci, nebo už nemám šanci? To je ta otázka. Máš šanci, máš šanci, vždycky máš šanci. Ty bys to musel hrozně pokazit. Šumaš plaza. No, tak to vím, jako vím, kde to je, jako. Je to ona, myslím si, že jsem tam. Bum. Kolik metrů? Taky myslím, že jsem tam. Kolik metrů? 29 metrů. 29 metrů. A bojím se, že si mě... 58 metrů. A bojím se, že si mě rozsekal. Bojím se, že si mě rozsekal. Ale jenom o 2000 bodů. To je nic. Drtivá porážka. Co teda ještě zahrát? Tady na té stránce si můžete zahrát spoustu dalších různých, jakoby najdi lokaci map. Je tady San Andreasko, je tady GTA 5, je tady Red Dead. To nedám. Elden Ring, Zelda, Fortnite. Zkusíme Fortnite, ani jeden z nás nehrál Fortnite. Tak to je, tak už koukám jenom na tu mapu, kámo, a vím, že nic nevím. Tak pojď, vole. Rady, tak pojď. Mm. Jo. To víš, ne? Aha. To je tam. Jo, to je tam jak, víš, ne? No, tam přesně, tam přesně. Tam jak, jakoby je toto. A no, nebo já, tamto. Já se nebudu trápit, jako. Já se snažím najít aspoň třeba tu horu, že by mi to jako pomohlo, viď? Jakou horu? Jako mimo mapu? No ne, tak za náma tam je kopec. Nebo kopec? Jo, ale oni tady jsou kopce jakoby všude po tý. Dobře, tak já si myslím, že jsme tady. Jak jsem daleko od pravdy? Nebylo to tak zlý. Nebylo to, jo, ale bylo to furt, jo. Jo. Dobře, Rady, vedeš, jsi dobrý. Wow, děkuju. Jsi dobrý, má. Rady, jsi dobrý. Skillář, kámo, skillář. Ok, tohle by nemuselo být tak těžký. Jo. Mm-hmm. Jo, bude. Mm-hmm. Já jsem myslel, že ten ostrov bude na mapě a on... Už... Samozřejmě, že tam není, no, tak jako... Jo. Tak tím pádem je to jako nepříjemný. Pane, mi to jako nepříjemný, ale pořád. Tak já jsem úplně, ale úplně. Takže jsi to dal dobře? Ne, já jsem to dal tak špatně, že to ani jako myslím, nejde jsme víc. Tady. Myslím, že jsme tady. Ty vole. Ty kráso. Ty vole. Ty kráso. Pan Fortnite. No, pan Fortnite. Pan Fortnite. Nemáš záč, 365 metrů. Staneš drtivej výklep, absolutní výklep. Hele, to mě nemrzí. To mě nemrzí. Mhm, jasně. No tak to je jasná, ty vole, to je jakože tam... No ale tak tady to poznávám, jakože, to je, tady, no, tady, jo, to, jo. Tady to souhoří. Tady to, tak se to jmenuje, aha. No, ale teď z jaký strany, já si myslím, že jsme... A někde... je to vedle tam, nebo je to vedle tam toho? Ne, já vím, hele, sleduj, budu třeba 300 metrů max, jo, je. Jseš blíž. Jseš něco blíž. Říkal, nebudeme se o tom bavit. Rozhodně tady nedávám jenom jako lucky guessy. Okay. To by bylo velice jako... Ale tak tady to nám mohlo celkem jako prozradit. Tohle by ti mohlo něco pro... Tak tady to ti může prozradit hodně. Jako upřímně. Jako dost. Jestli ti to teda... Brutálně. Fakt jako hodně mi to prozradilo. Tady je ta rozdvojka, takže já si myslím, že jsme tady. Myslím, že budu úplně přesně. Sleduj, jo? Sleduješ. Dívej, jo? Díváš?
Díváš? Jo, koukám. Já jsem, kamaráde, 277 metrů. Já jsem to dal na opačný ten. A já jsem to dal na špatný kopec. Našel jsem most, našel jsem rozbočku. Kámo, jsem hrál Fortnite, ne? Vím, co se tady děje. Vím, co se tady děje, prostě. Můj kámoš Matt Mike tady staví, víš? Pasti na blbečky. Jo, aha, takhle, tak to potom není fair vůbec. Karta se prostě jako obrátila. Pro Greasy Groove. Greasy Groove, no jasně. Tak to jak jsi věděl, kámo, to mi vysvětli tohle z toho. No tak protože tam je, že jo, ten burger v Greasy Groove. Fakt. No jasně, to je v Greasy Groove, vždyť. Kámo, Greasy, hamburger, hamburger je Greasy. Badumc. Jsme tam. Jo. Takže kolik jsem vyhrál? No jo, to je ono, 18 000 versus 11 000. Hele, prostě je to zajímavá hra, pokud byste si chtěli zahrát Geoguessr s kámošem, ale z her, doporučujem tuhle stránku, můžete si ji vyzkoušet. A to je od nás dneska úplně všechno. Díky moc, mějte se krásně a uvidíme se příště. Čus! Yeah.